ukažte s tou... No máme teď akci se sekirou, tak začni. Ale zkus ho vytočit. Taková yoga vytočení. Vytočit to. Evičko, ukaž jim něco s tou sekirou. Oni nějak nechtějí to po mně házet ani nic jiného dělat? Evi. Tak. No, aspoň udělal akci, tak další, ukažte, co? Kdo se strefí blíž? Dobrý, kdo blíž? Já si teda schovám ty nohy. O mě nemusíš, já nemám takovou sílu. Ruce dám dozadu. Tak kdo zbývá? Je tady nějaká čára pomocná? Ale pozor, poletí daleko, já vidím, jak se těší ta do toho dá hodně. Tak kdo si jde sednout místo mě? Ještě jednu techniku. Ještě jednu techniku. Počkej, to už... Jsme dva, no. No tady tím směrem to chytneš ty, jak to... To je jedno. No, dalo by se to na mízi. Já si myslím, že jo. A je lehká.